Ahoj, jmenuji se Libor Martének, pracuji ve společnosti NTS Prometal v provozovně Brně. Tuto provozovnu mám na starosti a jsem studentem MBA 28 v TCčku. Rozšířené studium MBAka vlastně prohloubilo ty znalosti z GMP kurzu, což vlastně s těma vědomostmi, co jsem získal v MBAku, tak vidím víc souvislostí mezi jednotlivýma manažerskýma disciplínama a určitě pomohlo taky, že jsme mohli ty témata rozebírat se spolužáky právě MBA studia a určitě tím největším přínosem bylo to, že po absolvování toho kurzu vidím daleko více soustažností v jednotlivých oblastech, ať už jsou to finance nebo řízení lidských zdrojů a všechny ostatní.